V tomhle příběhu se společně podíváme na příběh tří kamarádů, tří mladých kamarádů, kteří si udělali společný výlet 800 kilometrů do jiného státu. Ale tenhle výlet se jim stal osudným. Skončili totiž ležet na kolejích, kde je přejel vlak. Já jsem Abe a zdravím vás u tohle videa. Tenhle příběh o třech mladých chlapcích je velmi zamotaný, vybízí k hodně otázkám, protože je tam hodně nedořešených věcí a já osobně věřím, že po dokoukání tohoto příběhu si budete klást stejné otázky jako já. Pokud vás bude video bavit, budu rád, když dáte odběr a budete se dívat až do konce a moc bych chtěl poděkovat Lucince za edit tohoto videa. A nyní dámy a pánové, jdeme na to. V pátek 10. července 1970 v časných ranních hodinách projížděl vlak na své obvyklé trase Bangor a Rostok v oblasti Smirna Mills v Majne, 40 km od kanadských hranic. Jeho silná lokomotiva táhla 19 vagónů s hruba rychlostí 65 km za hodinu a její těžká ocelová kola bušila do kolejnic. Vypadalo to jako typické ráno na typické trase z Oakfieldu do Karibou. Když vlak projížděl zatáčkou poblíž Timoney Crossing, strojvedoucí Earl a palubní hasič Ralph si všimli nějakých předmětů na kolejích. Earl přimouřil oči a snažil se zjistit, co to je. Najednou ho z přemýšlení vyrušil Ralphův výkřik: Spací pytle! To jsou spací pytle! vykřikl. Erl zatroubil, ale spací pytle byly zcela nehybné. Když zbývalo asi zhruba 50 metrů, Erl zběsile zatáhl za novzovou brzdu a žhavá ocel skřípala a létaly jiskry. A to z toho důvodu, že brzdy marně zastavovaly 800 tun ocelové mašiny. Vlak nedokázal zastavit a všech 19 vagónů projelo těmi pytly. Vlak nakonec zastavil, ale až několik set metrů za místem nárazu. Scéna za vlakem byla jako z hororu. Byli rozházeni v okolí jako hadrové panenky. A kvůli pravidlu YouTubeu vám nemůžu podrobně popsat, kde, co nebo jaké části z nich byly roztroušeny po tom okolí. To snad chápete. Veškeré jejich osobní věci byly roztržené silou vlaku po okolí. Zaměstnanci vlaku zavolali vysílačkou na dispečing, který zalarmoval místní policii. Policajti měli před sebou nelehký úkol museli identifikovat oběti. Podle všeho se jednalo o tři dvacetileté chlapce a dva z nich byly zcela k nepoznání. Vedle několika kanadských cigaret policie našla i předměty roztroušené poblíž toho kolejiště. Byly tam mapy, kempingové vybavení a kus papíru z motelu. Jedna z obětí měla u sebe peněženku s několika kanadskými dolary zhruba 6 dolarů tam bylo a druhá oběť měla prázdnou obálku. V roztrhaných spacích pytlích však policie objevila stopu. Ručně sešitou vysačku s nápisem Terry Bart. 54 Kenout, ST Sydney, Nové Skotsko. Další stopou byl vzkaz od dívky s její adresou. Vše nasvědčovalo tomu, že chlapci pocházejí z Kanady a pravděpodobně z Nového Skocka. Měli dlouhé vlasy a nosili korále vypadali dokonce jako zastánci stylu hippies, protože v 70. letech 20. století byla taková éra hippies, co si budeme vykládat. Mladí lidé často navštěvovali večírky a chodili na koncerty. Úřad šerifa okresu Arustok se obrátil na královskou kanadskou jízdní policii, aby jim pomohla identifikovat právě ty těla nebo to, co z toho zbylo spíš. Jejich těla byla mezi tím převezena do Haltnu, do pořebního ústavu, kde čekali vlastně na pitvu nařízenou okresním prokurátorem Rogersem. A ta pitva začala u chlapce, jeho štělo bylo v nejlepším stavu. Zjistili, že to je teenager, měl světlé hnědé vlasy, dlouhé asi 20 cm a jako jediný z nich řeknu, že byl v celku, ale měl hodně polámaných na sobě víte co, nemůžu tady být konkrétní, protože by to bylo explicitní, omlouvám se. Ale prostě nic pěkného. Ostatní dva kluci, ty byli jak ty hadrový panenky, jak se říká, na několik kusů, OK? Něco šíleného. Nakonec ale byli chlapci identifikováni. Nejmladší obětí byl 15-letý Kenneth Novák, kterému se přezdívalo Kenny a byl nejmladší ze sedmi dětí. Tady je dost možný, že měl český předky, protože to je Novák psáno s jednoduchým V, není tam dvojité V, že by to byl Polák, což ten případ dělá ještě o to víc jakoby zajímavější. Dva další chlapci byli 17-letý David Burrow a 20-letý Terry Bart. Všichni tři byli obyvateli dělnického městečka Sydney na ostrově Cape Breton na severovýchodním cípu Nového Skotska. Což znamenalo, že tito chlapci byli téměř 800 kilometrů od domova. Terry Bart byl strojce nejstarší. V červenci 1970 mu bylo 20 let a pocházel z oblasti Vitny Pier v Sydney. Přátelé o něm říkali, že jim svýma dlouhýma vlasama a kulatýma brýlema připomíná Johna Lennona. Byl zdvořilý a dokonce i moudrý. Rád přemýšlel a hledal odpovědi. Takže bych to spíš typoval na takového nějakého bohéma, filozofického bohéma, asi typický hippiesák té doby. Tedy miloval hudbu a stejně jako většina mladých lidí chodil na koncerty a tak podobně. Prostě se bavil jako mladý kluk. Miloval také svůj čopr, což je motocykl s vysokými říditky a jezdil na něm úplně všude. Kromě kouření neměl tedy vlastně žádný jiný neřesti a pečoval hodně o sebe. Davidu Borosovi bylo 17 let a jeho vzhled byl naopak konzervativnější. Údajně byl oblíbený a bestarostný chlapec s velkým úsměvem. No a třetí, Kenny Novák, byl vysoký, štíhlý, měl světle hnědé vlasy po ramena a dokonce měl i kudrnatý a jeho přátelé ho popisovali jako milého, energického, rozumného a zábavného. Byl oblíbený udívek a měl mnoho přátel. Snadno zapadl do jakékoliv skupiny a jeho bratr říkal, že se v mládí dokonce tři roky učil latinsky. V té době bylo na Cape Breton léto. Děti byly na prázdninách a jezdili na výlety s kamarády. V neděli 5. července 1970 odvezla Kennyho matka Kennyho a jeho kamaráda Terryho do 145 kilometrů vzdáleného kanadského národního parku Cape Breton Highlands v Igoniši. Chlapci zde měli strávit 10 dní v kempu na pláži. Matka jim zamávala na rozloučenou s tím, že domů pojedou stopem. Což je jako extrém. Vemte si, že v dnešní době, ukažte mi matku v dnešní době, která by odvezla někam děti 140-150 km od domova a řekla, jim, řekla jim, že domů se vrátíte stopem. Jako dobře, tak ten klukům bylo o nějakých 15-17, ale i tak prostě. Šílený. Později se k ním připojil další přítel Ellen Crowley a krátce na to David Burroughs. Podle Ellenovy výpovědi David z důvodu, který si Alan už nepamatoval, tak David navrhl, aby chlapci jeli stopem do Spojených států amerických. Tři ze čtyř chlapců se rozhodli cestu podniknout, ale Alan odmítl a místo toho se rozhodl vrátit vlastně do Sydney, čím si nejspíš zachránil život. Dalším malým dílkem skládačky, který naznačoval, že tento výlet byl spontánní volbou, byla skutečnost, že Terry plánoval ve čtvrtek večer navštívit místní kapelu Taper 3 s divkou ze Sydney Rose do Sydney Forum. Ona potom řekla, že tam šla ve čtvrtek a celý večer ho hledala, ale nenašla ho. Kennyho matka nevěděla, že se tři chlapci vrátili do svého rodného města v Sydney během jednoho nebo dvou dnů poté, co byli vysazeni v Ingonišu, a vydali se na dobrodružnou cestu, ještě než si jejich rodiny dozvěděli, že odjeli. Před odjezdem ze Sydney se David setkal s dívkou Margie a byli si hodně blízcí, nejspíš byli úplně na začátku nějakého vztahu a právě se jí zeptal na adresu, řekl jí o jejich plánu a chtěl mít jistotu, že ji najde, až se právě vrátí z toho výletu. Napsala mu dvě adresy, jednu k sobě domů a druhou mu napsala do Halifaxu, kde mohla později v létě navštívit rodinu. Tři chlapci se vydali 760 kilometrů ze Sydney do Haltnu a během této cesty David volal Margie. A ona si to moc dobře pamatovala. Bylo slunečné odpoledne a hovor byl podezřele čistý a proto si myslela, že rozhodně není z telefonní budky, spíš z pevné linky. Řekl jí, že jsou z cesty unavení, že jim došly peníze a že se vrácejí domů. Možná to bylo z motelu, kde se ubytovali ve Frederictonu ve čtvrtek v 8. července večer. Šéf okresu Arostok uvedl, že trojice překročila státní hranice poblíž Haltnu, aniž by se jí všimla pohraniční hlídka. Udajně tamto místo, kde oni přecházeli, tak mělo, mělo sloužit jako místo, kde se přenášejí různé věci, řeknu kontraband. Ve čtvrtek 9. července kolem 11. hodiny večer, což byla poslední noc, když byli chlapci v vidění živí, se zastavili v obchodě se zmrzlinou poblíž Drake Hill v Haltnu. A tam se setkali s 21-letým Roydnem Huntem, který tam byl se svým kamarádem Mikem. Jeden ze skupiny tří kamarádů požádal Roydna, zda by je nesvezl protože zmrzlý nárna byla vzdálená jen asi kilometr a půl od těch kanadských hranic. Royden s Mikem se stejně chystali odjet a tak souhlasili. Byla krásná noc, asi zhruba 21 stupňů. Roy si všiml, že jsou krucí mladí a vypadají trochu ošuntěle. Všichni nastoupili do jeho modrého Pontiaku a tři stopaři seděli na na zadním sedadle z batohy. Nejmladší Kenny během jízdy usnul, Dlouhovlasí Terry a David kouřili cigarety a povídali si o svých nedávných cestách. Raiden si vzpomněl, že tedy říkal něco o Washingtonu a že se chystá navštívit nějakou dívku. Také je že by se Raiden neměl bát, protože u sebe nemá žádné návykové látky. Zhruba ve tři na 12 večer je Raiden vysadil u sjezdu ze Smírny na dálnici, nedaleko místa, kde potom došlo k té nehodě. Chlapci mu poděkovali za svezení a vydali se přes koleje do lesu a co se dělo dál se možná už nikdy nedozvíme. Jediné, co víme jistě, je, že chlapci byli sraženi na kolejích o něco více než kilometr od místa, kde byli vysazeni. Mike vystoupil o kus dál na cestě do svého zaměstnání, kde pracoval na místní čerpací stanici a Roy zamířil domů na Island Falls. První novinové zprávy, které vyšly, tak tuto událost označují jako nehodu. Protože je taky určil místní šerif okresu Daryl Krendel. Celý případ byl uzavřen během 4 hodin a nikdo z kompetentních osob ani nepřipustil jiný důvod. Chápete to? Už teďka to začíná být hodně zajímavý, tak já vám doporučuji sledovat tohle video dál. Protože jakmile policajti uzavřou případ za 4 hodiny po tom, co se to stalo... A takový případ, kdy leží na kolejích tři lidi ve spacákách, tam asi něco nebude úplně OK, že jo? Takže doporučuji opravdu sledovat až do konce videa, je to hodně napínavý. Ještě předtím, než se dozvěděli vlastně jejich jména, dospěli policisté k závěru, že tu noc spršelo a chlapci se rozhodli přespat na kolejích, aby zůstali v suchu a tvrdě spali, když je nešťastně srazil vlak. Toto je oficiální tvrzení jako policajtu, tak to je úplně extrém. Vitevní zpráva dokončená následujícího dne policejní teorii ještě posílila. Došli k závěru, že chlapci opustili svět po nárazu a museli být předtím naživu. Zástupce šerifa prohlásil, že na základě lékařských důkazů není možné, aby chlapci opustili tento svět jinak než na těch kolejích. Zajímavý ještě je, ten jeden takový dodatek, že šerif tam měl být taky na té pitevně z toho důvodu, že mu umřel nějaký strýček nebo něco takového a on ty uh, umrtní tu zprávu prostě viděl, nebo ten pitev, tu pitevní zprávu prostě viděl, jo? což je takový fun fact trošku tady do toho. Ale jestli se tam něco pozměnilo nebo ne, těžko říct. Navíc šerif považoval za nemožné, aby se v případě, že byli znetvoření jinde, někdo takto zbavil všech jejich osobních věcí a to i z nimi těli. Veřejnost však nechápala, jak mohli tři chlapci usnout na kolejích a neprobudit se včas, aby se zachránili před přejižejícím vlakem. To nechápe nikdo. Navíc proč by si lehali na koleje, pane bože. Podobný případ, dámy a pánové, se stal před několika lety, kdy v Utahu přišli o život tři dospívající dívky, které si dělali skupinové selfie na vlakových kolejích. Průvočí vlaku je viděl asi 12 vteřin. Zatroubil, ale za 12 vteřin u rozjetého vlaku nic se nestane prostě. Nefojte se prosím vás před vlakama jedajícíma. Jedoucíma. Ne. Navzdory oficiálnímu verdiktu v případu přetrvávaly pochybnosti. Proč by se tři rozumní chlapci rozhodli spát na železniční trati? Co když místo toho byli chlapci někde té noci a jejich těla byla položená na koleje. Všichni tři chlapci pocházeli právě z průmyslových dělnických měst poblíž Sydney, z oblasti protkané železničními tratěmi. Kenio matka Isabel tvrdí, že její syn byl rozumný a věděl, že tohle se na kolejích nedělá. Kenio otec Frank byl mechanik dýzlových motorů v ocelárně. Kenny určitě věděl o nebezpečí, které obrovské stroje představují. A vzdálenost mezi kolejemi byla pouhých 1,5 metru a chlapci prý leželi mezi nimi rovnoběžně s kolejemi. To znamená, jak kdyby tam třeba někdo naskládal. Aby bylo možné takové umístění, museli by ležet na boku, přitisknutí k sobě, což jako bylo nepravděpodobné, zejména pro partu dospívajících chlapců. Navíc by leželi na velmi nepohodlném kolejovém podloží, který je vlastně na dřevěných trámech, pokrytý dechtem a ostrými žulovými kameny. Proč by si nemohli lehnout na někou zem na nedalekém poli? Kennyho bratr zjistil, že tu noc nepršelo, takže nemělo smysl, aby si tři kluci vybrali takové místo ke spánku za teplé noci. A i kdyby pršelo, tak přece nebudu si lehat na koleje, pane bože. Tady fakt něco nehraje lidi, nehraje. Ale i kdyby tam spali, proč by se včas neprobrali a nešli si lehnout jinam, když slyšeli přijíždějící vlak. Protože asi kilometr a půl předtím, než vlak chlapce srazil, přejel ten vlak osvětlený přejezd, kde bylo celých 20 sekund slyšet velmi hlasité houkání, snad 140 decibelů. Posádka vlaku uvedla, že si všimla spacáků zhruba 45 metrů předtím, než do nich vzrazila, což jako 45 metrů to je, to je... Málo prostě. Když si vezmete, že ten vlak jel asi 60 km za hodinu, to bylo asi 4 vteřiny houkání plus zvuk samotného vlaku. Určitě to bylo dost na to, aby to upozornilo alespoň nějakého kluka, co tam ležel, aby se zbudil a slyšel to. Posádka vlaku však nezaznamenala žádný pohyb ze spacáků. Dokonce se objevily komentáře, že spacáky měly zapnuté až přes hlavu. Chlapce mohl probudit nejen zvuk vlaku, ale také denní světlo. Toho rána totiž vyšlo slunce v 4.50 a chlapci byli zasaženi vlakem v 7 hodin ráno, tedy dvě hodiny a deset minut po východu slunce. Další záhodou bylo, že chlapci postrádali všechny osobní věci. Nebyly nalezeny žádné doklady totožnosti. Možná, že nejmladší teprve 15 letý Kenny u sebe neměl průkaz totožnosti, ale zbylí dva ho měli mít, protože 17 letý i 20 letý pojezdili na motorkách, takže by měli mít aspoň řidičský průkaz. Chyběly taky peníze. Našlo se jenom 6 dolarů. A jeden z Kennyho kamarádů, Dan Smith, se později přiznal, že peníze dal Kennymu na nákup návykových látek v Bostonu nebo Washingtonu. A chlapci u sebe údajně měli mít 800 dolarů. 800 dolarů, dámy a pánové. Takže Dan byl přesvědčen, že to daně někdo ušil, protože zjistil, že mají u sebe balík peněz. Dan měl ve Washingtonu rodinu, takže měl kontakty na ty tamní lidi. 800 dolarů právě bylo v té době strašně velké množství peněz, takže buď to mohl být ten motiv, a nebo to potom někdo čapl ty peníze až po tím, co se to stalo. Nikdy jsme se nedozvěděli, proč jim dal tak velkou částku a nešel si třeba proto sám nebo s nima. Muž, který chlapce z Haltnu odvezl, Raiden Hunt řekl, že je viděl, jak nesou ruličku s penězi a počítají je na zadním sedadle. Co se s nimi ale stalo, je otázkou. Teď se dostáváme k nějakému trošku dalšímu pokračování, co se týká policie a to se budete hodně divit. Policie nakonec totiž neprovedla ani jednoduchý forenzní test. Přijela do 15 minut po té, co chlapce srazil vlak a kdyby změřili teplotu uvnitř těl, pravděpodobně by dokázali odpovědět na otázku, jak dlouho byli chlapci bez života. Pokud by je skutečně přejel vlak, jejich těla by musela být stále teplá. Toho rána bylo asi 16 stupňů, a teplota lidského těla je zhruba 36 stupňů, takže by nějakou dobu trvalo, než by to vychladlo. Za předpokladu, že byli převezeni sem, jak by je tam někdo dopravil? Nejbližší spevněná silnice je I-95, ale není moc pravděpodobný, že by potenciální pachatel zaparkoval na dálnici, aby uskutečnil tento plán. Ale souběžně s mi však vede nespevněná silnice 4x4, nebo 4x4, jak tomu říkají, která je přístupná ze silnice číslo 2 tedy ta silnice, na které je Raiden Hunt vysadil a která mohla být použita k převozu jejich těl. Myslíte si, že to je zamotaný? Je to zamotaný. Také místo, kde byly nalezeni, se zdálo obzvláště vhodným místem pro zanechání těl. A já vám teďka řeknu proč. Je to z toho důvodu, že tam je to takhle pěkně jakoby za, zaoblený ty koleje a vychází tam slunko nad stromama. Takže tam prostě jede vlak a nevidí dost dopředu, a nech bude stačit moc zastavit. Úplně jednoduchý. Takže to musel tam dát někdo, kdo to znal. Ale do, do teďka mě není jasný, nikomu není jasný, jaký motiv někoho k tomuto jako činu mohl vést. Ale to není zdaleka všecko, dámy a pánové. Měsíc po tragédii odjel bratr Kennyho Nováka, Lorne Novák, z rodiči na návštěvu do USA. A v té době mu bylo 17 let. Vzpomíná si, že viděl roztrhané kusy spacích pacích pitlu, které byly ještě stále rozházené nedaleko na poli u tého železničního u té koleje prostě, jo. Šerif Krandal je vezl odděleně a Lorne jel v autě se zástupcem šerifa, takže si je pěkně rozdělili. Mnoho důležitých detailů, které dnes známe, právě vyšlo najevo díky Lornově neúnavné snaze nahlédnout pod každý kameň, aby odhadl pravdu o případu svého bratra. Tři dny po incidentu byla těla vrácena do Kanady, ale bez umrtních listů, jo. A teď si představte, že to vypadá, že se jich chtěli ty američani rychle zbavit, protože tam nedali žádné umrtní listy a do země se tak vrátili pouze tři zapečetěné rakve. Samozřejmě rodina se snažila dohledat alespoň nějaký policejní záznam nebo vlakovou zprávu o nehodě, ale vše marně. Neexistovaly žádné záznamy, žádné kopie, absolutně nic o téhle nehodě, chápete to? Dokonce ani železniční muzeum ve městě o případu nic nevědělo. Pitevní protokoly, které vystavil pohřební ústav, nebyly ani podepsány. Osobní věci chlapců se k rodinám nikdy nedostaly. Jo, jak tam zůstalo ty kempingové vybavení a takové ty věci. Místo nehody nebylo dostatečně proskoumáno a vlaková četa dostala rozkaz k jeho úklidu. Nebylo ani zabezpečeno a tak lidé z okolí zastavovali, aby se podívali, co se stalo. Takže prostě důkazy se tam roznesly všude možně. Výsledky pitvy ukázaly, že chlapci neměli v těle žádný alkohol ani omamné látky, ale co bylo zajímavé, tak byli hladoví, respektive měli prázdný žaludky. Nejvíce zarážející bylo, že na místě tak velké nehody bylo jen minimální až téměř nulové množství červených tělních tekutin. To zase naznačuje tomu, že byli připraveni o život někde jinde a pak asi tam daný. Minimální množství této tekutiny právě byly i v jejich tělech, jo? Ani okolní terén a případné stopy po vozidlech taky nebyly ani proskoumány. A jedinou osobou, která v tomto případě byla vyslechnutá, byl Raiden Hunt a dva vyšetřovatelé státní policie ho oslovili na golfovém hřišti asi na pět minut jenom. Šerif ho nikdy nekontaktoval a auto, ve kterém chlapce vezl, taky nikdy nebylo proskoumány. Jo? Jestli jste dobře poslouchali, tak ten Raiden měl 21 let a v 70. letech hrát golf Golf je taková prestižní, je takový prestižní sport, víceméně pro zazobance nebo pro tu lepší vrstvu, víceméně v uvozovkách, co si budem, je to tak. A v 70. letech si myslím, že to bylo ještě víc. Nevím teda jak v Americe, ale v Evropě určitě. O zhruba po 18 letech od incidentu zavolala rovnovi policie z White Rocku v Arkansasu a sdělila mu, že se vyšetřuje asi 9 případů, kdy lidé přišli o život podobným způsobem. Zeptali se ho také, co si myslí o šerifovi, tehdejším. Zda je někoho nekryje, nebo by mohl být do případu nějak zapleten. Krendel byl před tím případem ve službě asi 15 let, takže nebyl žádný nováček, ale všechno nasvědčovalo tomu, že případ rozhodně nebyl dostatečně prošetřen a všichni ostatní se ho snaží kryt a nekazit můj jméno. Krendel však byl respektovaný a oblíbený, udělal několik dobrých reforem a předtím, než se stal šerifem, pracoval právě pro železnice. Chápete, už vám to trošku dává smysl, mě teda jo. Znal vlakový personál i nehodový úsek. Navíc bydlel kousek od toho místa, takže denně tudy procházel a musel vědět moc dobře, jak to tam funguje. Lorne chtěl v roce 2010 na místo umístit pamětní desku, ale nebylo mu to tehdy umožněno. Sheriff James mu poslal e-mail tomu bratrovi, který tam chtěl tu desku a v něm uvedl, že pamětní desku na toto místo umístit nemůže. Mezitím Milor nevyrobil sám ze silného ocelového plechu a vyril na něj jména chlapců a datum incidentu. Ale aby to nebylo málo, tak poté, co mu napsal, že to tam dát nemůže, tak mu došel nový e-mail od toho policajta, ale byl to omyl. A v tom e-mailu stálo, to by měl být konec našich problémů s Novákem. Lorne a jeho příznivci také vytvořili petici adresovanou úřadu šerifa okresu Arustok, aby zahájil znovu vyšetřování. Nestalo se tak. Kontaktoval také několik soukromých vyšetřovatelů, ale nikdo s případem nechce mít nic společného. Většina členů jeho rodiny chce, aby případ už nechal být, ale on chce zjistit odpovědi na jeho otázky. Chce získat policejní spisy k případu, o které opakovaně žádal a nedostal ani jeden. Chtěl několikrát získat zprávu od té železniční firmy, taky nic. On chce, aby se mu podařilo zjistit, jak se to stalo. Nic z toho právě dosud nezískal. Jediná odpověď, kterou dostal, byla, že budova v soudu Haltnu byla za tu dobu několikrát přestavována a některé policejní zprávy byly psány na papíře tuškou a byly zničeny vodou. Mně se to zdá jako absolutní prostě... <tuh> Chápeš? Lorne však odmítá uvěřit, že by se spisy o tak vážné nehodě, při níž přišli o život tři mladí lidé, ztratili. Dokonce se mu podařilo kontaktovat Raidena Hanta a ten Raiden na něj připůsobil jako vážený a čestný muž, který byl v Haltnu už nějakým pohlavářem nebo co, jo? možná nějaký starosta nebo něco. Možná se nikdy nedozvíme, co se Kennymu, Terrymu a Davidovi skutečně stalo. Možná se nikdy nedozvíme odpovědi, které bychom si přáli znát. Jejich příběh však žije dál prostřednictvím komunity, která na ně stále vzpomíná a která stále hledá odpovědi na otázky, které ji pronásledují. Dámy a pánové, jaký z toho máte pocity tady z toho příběhu? Je tady strašně moc ale. Vemte si, že policie neudělala pátrání ani v tom motelu, kde bydleli ti kluci předtím, než se jim to stalo. Nebyli v té zmrzlinárně. Nechali ten případ vyšetřit nebo uzavřeli případ za 4 hodiny, jako což je úplně neuvěřitelný. Hromadu ale, hromadu ale, hromadu ale. Já doufám, že se vám tenhle příběh líbil a budu se spolu s Lucy těšit u dalšího videa. Naschledanou.